Řetězová pila je určena pro řezací a prořezávací práce na stromech a pro řezání na míru, například krbového dřeva. Příprava před použitím řetězové pily na benzin. Zajistěte, aby byl během přípravných prací motor stále vypnutý. Zkontrolujte stav benzínu a doplňte, pokud je třeba, benzínem Aspen dvoutakt. Zkontrolujte stav oleje a pokud je třeba, doplňte olejem pro řetězové pily. Výměna řetězu. Odjistěte řetězovou brzdu. Odstraňte ochranný kryt lišty. Odšroubujte matice krytu řetězky a sejměte kryt. Otočte nastavovací šroub zcela vlevo, čímž uvolníte napětí řetězu. Sundejte řetěz a lištu. Očistěte lištu a kryt přípojky. Dbejte na to, aby byl přívod oleje na stroji a na liště otevřený. Připevněte lištu zpět na stroj. Nasaďte na lištu a na řetězku nový řetěz. Ověřte, že je řetěz namontován ve správném směru otáčení. Směr otáčení naznačuje šipka na řetězu. Pootočte nastavovacím šroubem tak, abyste řetěz mírně napnuli. Nasaďte zpět kryt řetězky a rukou utáhněte matice. Napínejte řetěz, až doléhá na spodní stranu lišty. Zvedněte konec lišty a dotáhněte matice krytu řetězky. Řetěz je správně napnutý, pokud jej můžete posouvat po liště rukou. Zapněte řetězovou brzdu. Vraťte ochranný kryt na řetěz. Použití motorové pily. Odstraňte ochranný kryt řetězu. Zapněte řetězovou brzdu. Stiskněte tlačítko dekomprese. Sytič použijte jen s chladným motorem. Položte řetězovou pilu na zem a přišlápněte zadní rukojeť pravou nohou. Uchopte přední rukojeť levou rukou. Zatáhněte pravou rukou za startovací lanko. Proveďte to několikrát, až motor téměř nastartuje, ale ne úplně. Poté vypněte sytič zatlačením zpět. Zatáhněte za startovací lanko, až motor naskočí. Vysuňte nohu ze zadní rukojeti a pravou rukou na několik sekund přidržte páku plynu. Motor poté dosáhne volnoběžných otáček. Vypněte řetězovou brzdu. Řetězová pila je nyní připravena k použití.
Po použití vždy ihned zapněte řetězovou brzdu a vypněte motor vypínačem. Poté stroj vyčistěte a nasaďte zpět ochranný kryt.